Dobrý den. Dnes bych vám rád představil naši novou aplikaci GetStudio Záborák 2015. Po instalaci ji naleznete na záložce Záborák, podobně jako předchozí verzi. A po kliknutí na záložku se objeví sada ikon s příkazy. Nová verze Záboráku byla od základu předělána, protože využíváme na rozdíl od verze Záboráku 2014 jiného datového zdroje pro geometrii parcel. To znamená, že primárním zdrojem pro kompletní geometrii jsou geometrická data z souboru VFK katastru a k ním si připínáme a přihráváme data ze serveru RUJAN, podobně jako tomu bylo v předchozí verzi. Na základě připomínek uživatelů jsme vylepšili některé funkce a zvýšil se tak komfort ovládání celé aplikace. Začněme vlastním importem katastrálních dat. Založíme si novou databázi. Jak je vidět, v porovnání s předchozí verzí dialog se změnil a přibyly dvě nová tlačítka. A první z nich, vybrat pomocí VFK, umožňuje vybrat katastrální území podle seznamu, který je obsažen ve vlastním VFK souboru, pokud to máte dříve, anebo asi více praktičtější funkce, vybírání katastrálních území, případně více katastrálních území podle obrysu zájmové oblasti, čistě z grafiky. Vyzkoušíme tedy. Vybereme křivku. A systém analyzuje obrys křivky vůči hranicím katastrálních území celé České republiky. V následujícím dialogu jsou zobrazeny nalezené katastry. Kliknutím na tlačítko OK se vrátíme do původního dialogu, kde můžeme pro kontrolu ověřit, jsou-li katastry vybrány. A načteme data. Data jsou střídavě stahována ze serveru KUZK a v kombinaci ze serveru RUJAN. Po načtení dat z katastru se nám objeví už jednotlivé GISové vrstvy. Na rozdíl od minulé verze přibylo několik nových vrstev. Jedna z nich je vnitřní kresba u parcel, pak je to obrys katastrálního území a polygony a hranice po NITPUT PEI. Pro výběr jednotlivých křivek jako záborů doporučujeme vypnout stávající GISové vrstvy, aby se nám při výběru nepletly. Probujeme to správci zobrazení. Grafika se tak vyčistí a můžeme začít vybírat jednotlivé zábory. Dialog se tedy ptá na polygon, začněme zájmovou oblastí. Zařadíme do databáze. Provedeme další výběr. Trvalého záboru. Zařadíme. Dočasného záboru. Zařadíme. A stavebních objektů.
právě přibyla možnost definovat tzv. Uživatelský zábor. Nechám zařadit a ukončit výběr s vytvořením průniku. V seznamu si pak vyberu, které vrstvy chci nechat analyzovat vůči vrstvě polygonu parcel. Necháme tady všechny. A řazení číslování jednotlivých záborů. Po vytvoření průniku můžeme nechat vygenerovat základní výpisy RUJAN nebo se vrátit zpět a použít novou funkci pro generování vlastních záborů pomocí šraf. Nový příkaz nalezneme zde. Vytvoř zábory z hladin. A tento příkaz umožňuje šrafám uloženým v správných hladinách vyřadit správný zábor. Ukážeme si to na příkladu přiřazením stavebních objektů a jednotlivým hladinám. To znamená, název stavebního objektu je generován z hladiny šrafy, v které je vytvořen stavební objekt. Kontrolem je možné vybrat více šraf najednou, na více hladin najednou a necháme vytvořit zábory. Jde o tyto konkrétní tři šrafy, tmavě modré. Vrátíme se zpět k výpisům. Si zůstaly v podobné formě jako v předchozí verzi, to znamená první typ výpisu generuje soubor VFK se souřadnicemi zájmové oblasti pro žádost dat na katastrálním úřadě. Druhý výpis generuje seznam parcel dotčených zájmovou oblastí do formátu CSV, zase pro žádost o soubor VFK. A třetí výpis generuje seznam parcel v záborech, to znamená čistě dotčené parcely trvalým, dočasným i ostatními zábory. A poslední výpis generuje přehledný excelovský soubor se seznamem trvalých a dočasných záborů. Ukážeme si na příkladu. Na seznam zabrané plochy, druhou pozemku, identifikátor parcely, číslo parcelní, druh záboru a hyperlinkový odkaz. Po objednání a nákupu souboru VFK s popisnými daty o vlastnících můžeme sloučit popisná data s grafikou přes příkaz načti VFK. Nalistujeme si soubor VFK s popisnými daty. Informativně se můžeme podívat, které vrstvy jsou v něm obsaženy. A soubor naimportujeme. Pro kontrolu správného načtení popisných dat můžeme ověřit popisná data ve vlastnostech. Nakonec přistoupíme k samotnému vygenerování podrobných výpisů záborového elaborátu. Jak je vidět zde oproti předchozí verzi, přibylo několik nových výpisů. Zdůraznil bych hlavně nový výpis, kde jsou zábory členěny podle vlastníků a potom důležitý pro stavební povolení výpis sousedních parcel, případně sousedních parcel dotčených
určitém pásu šířky definovaném uživatelem od hranice trvalo záboru. Jednotlivé výpisy se dají potom filtrovat ještě zvlášť podle druhu pozemku. Jedná-li se o pozemek zemědělský či lesní. V rychlé ukázce si ukažme, jak jednotlivé výpisy vypadají. Budeme-li chtít výkres parcel vylepšit popisky trvalých a dočasných záborů, případně čísla parcel, je možné použít příkaz aktualizuj vrstvy. Nejprve referenční body parcel. A pak plných záborů. Děkuji za pozornost a v případě jakýchkoliv dotazů či připomínek nás neváhejte kontaktovat.